Redox magazínu a příznivci dog dancingu. V dnešním první úvodní lekci si představíme 5 základních prvků, které si taky můžete přečíst a podívat se na jednotlivou metodiku v našem časopise. Takže pokud je takhle krásné slunečné počasí, jako dneska, můžete si s pejskem vyrazit někam na procházku do parku nebo na zahrádku a můžete začít pomalu trénovat. Je dobré mít pejska dobře naladěného, v pohodě, vyvenčeného, sama mít nějaké sportovní oblečení, což znamená pohodlné kalhoty, bundu, mikinu, hlavně si vzít pohodlnou obuv, na nějaké lodičky a podobně, nejlepší sportovní tenisky, anebo co vám je pohodlné. Pejska je dobré motivovat, ať už je zvyklý na pamlsek, nebo takhle na hračky, záleží, co mu víc sedí. A já si myslím, že můžeme začít, akorát bohužel dneska bez mé dog dancingové kolegyně Vandy Gregorové, která si užívá líbánek ve Francii, takže se dneska můžete těšit na lekci se mnou a tady s mojí psí kolegyní kamarádkou Arny. Je dobré si zvolit například povel pác nebo druhá, aby pejsek rozeznával pravou a levou nohu. A ve finále vlastně to vypadá takhle, že pejsek dává plynule pravou a levou packu na vaši nohu střídavě. Arny, pac, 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 hodná. A druhá, druhá, Arny, druhá, tak, hodná, pac, pac, hodná. A druhá, tak, hodná. Pejskovi taky zpočátku můžeme ukazovat, ale postupně odbouráváme ukazování, takže ve finále pejsek musí plynule dávat pravou a levou packu podle vašeho povelu. Náš dnešní druhý prvek se jmenuje plazení a já vám ukážu, jak vašeho pejska můžete naučit se plazit. Pejska si položíme k levé straně po povele v lehni, do ruku si vezmeme pamlsek nebo hračku, jak už jsem říkala, na co pejsek reaguje. Pamlsek mu v ruce ukážeme, trošku ho budeme mírně přidržovat. No a pojď si, nelehej si. No, takhle vidíte, co dělá pejsek, když chce dělat naprosto jiný cvik, ale nebo už má toho plné zuby. Takže vezmeme si do ruky pamlsek, ukážeme pejskovi a dáme mu povel plás nebo plazení. Můžete si zvolit jakýkoliv jiný povel. Arny, plas, tak, dobrý, hodná. Zpočátku se pejsek může zvedat, aby se snažil za pamlskem dostat, ale opět pejska položíme, řekneme mu lehni a budeme mu mírně držet ruku na zádech. Pejsek za pár dnů, nebo záleží, jak rychle to pochopí, zjistí, že se za pamlskem dostane, když se bude plazit. Arny, plas, dobře. Zpočátku stačí, když pejsek se bude plazit pár centimetrů, i hned pochválíme, odměníme. Ve finále tenhle cvik může vypadat tak, že se pejsek bude plazit kolem vás, vedle vás, za vámi, před vámi, ale to už jsou těžší cviky. Musíte být trpěliví, protože některým pejskům opravdu trvá několik týdnů nebo delší dobu, než ten cvik pochopí. Ale opravdu zpočátku cvičte krátce s pejskem, jak se týká tohohle cviku, tak jakýkoliv jiný, aby cvičení byla zábava a nezprotivil se mu. Tak Arny, pojď. Arny, pojď. Dobře, hodná. Tak. Lehni. Tak, a takhle to vypadá ve finální podobě. Arny, plas. Arny, plas. Hodná, plas. Arny, lehni. Plas. Hodná, plas. Tak je dobře. Pašák. No, pašák. Náš třetí prvek se jmenuje osmička a jde o to, aby se pejsek plynule proplítal mezi vašima nohama. Tenhle cvik bývá u pejsků velmi oblíbený a zpravidla ho pochopí do několika dní. A já vám ukážu, jak vašeho pejska můžete osmičku naučit. Samozřejmě si opět můžete zvolit jiný povel, třeba ejt nebo os, cokoliv jiného. Takže pejska si dáme k levé noze, vezmeme do pravé ruky pamlsek a ono je lepší pejska postupně navádět, než ho násilně dávat do osmičky nebo se dotýkat. Pejsek to pochopí třeba později, ale bude to plně lepší. Takže teď vám ukážu, jak na to. Arny, pojď tady, pojď, Arny, pojď. Osmička, hodná, Arny, pojď. Osmička, tak, osmička, to je hodná Arny, jo, hodná. Tak a ještě jednou. Arny, pojď. Arny, pojď. Arny, pojď. No, osmička. Tak, pojď. Osmička. Arny, pojď, osmička. Hodná, Arny, pojď, osmička. Osmička. Jež, pojď, osmička. Arny, osmička.
předposlední prvek se jmenuje přeskok přes nohu a jedna z variant, jak ho pejska naučit, je, že si nohu opřete o zem, nebo v našem případě o strom. Můžete využít pomocníka, což znamená někoho příbuzného zneužít, nebo známého, nebo kolem jdoucího, kdokoliv vám bude ochoten poskytnout pomoc. A nebo si do ruky můžete vzít hračku nebo pamlsek a opřete si nohu o strom, zpočátku velmi nízko. A je velmi nevhodné tenhle prvek cvičit se šňáty nebo s mladými pejsky, které jsou ještě ve vývoji. I se starými pejskami bych si dala pozor, jak vysokou nohu dávám, a rozhodně bych se vyvarovala u velkých a těžkopádních malostředních plemen. U 50kilového pejska tenhle prvek stejně nevypadá hezky a může mu to poškodit pohybový aparát. Takže do ruky vezmeme pamlsek, pejska namotivujeme, tak, hodná. A řekneme třeba hop nebo noha, to je jedno. Arny, hop, to je hodná holka, Arny, hop, hop, to je hodná, ta je hodná, to je hodná. A pejska i tak pochválíme a odměníme. Postupně, jak pejsek bude cvik zvládat a bude se jistější a jistější, můžeme nohu postupně zvedat. Tak, Arny, hop, hodná, Arny, pojď, hop, to je šikovná holka, ta je hodná, to je dobře, no to je dobře, hodná. Tak, Arny, pojď, Arny. Tak, a náš dnešní poslední prvek se jmenuje obíhání okolo psovoda. Je na vás, jestli si takhle čopnete nebo zůstanete stát. U menších plemen doporučuji si sednout, u větších stoupnout, ale je to samozřejmě na vás. A opět si vezmeme do ruky pamlsek nebo hračku a zvolíme si povel třeba okolo, kol, anebo around, úplně cokoliv vás napadne a můžeme hezky začít. Tak, Arny, pojď okolo, hodná, okolo. Tak, za zadama si v ruce přehodíme pamlsek nebo hračku. Arny, pojď okolo a pejska takhle navádíme. Jestliže pejsek bude zpočátku zpomalý, nic si z toho nedělejte, on se musí ve cviku utvrdit a být si jistý a postupně bude zrychlovat. Tak Arny, pojď, Arny, hodná, pojď, Arny, pojď okolo. Dobře, to je hodná, pojď hezky, pojď okolo, Arny, pojď, Arny, pojď okolo, hodná, pojď okolo, hodná, okolo, Arny, pojď okolo. A poslední fázi vypadá obíhání takto. Můžete si spojit, jestli vás pejsek bude obíhat těsně nebo pár centimetrů nebo metrů od vás. Když je to více jak 2 metry, tak už je to daleké obíhání. Takže je na vás, jak se pejska naučíte, jestli těsně kolem vás nebo dál. Tak Arny, pojď okolo, Arny, pojď honem, pojď. Hodná, Arny, pojď okolo, no pojď honem, Arny, pojď honem, no to je hodná holka, ano, Arny, pojď okolo, no to je hodná holka, Arny, no to je dobře, no to je ono, ano, dobře. Tak vážení a milí čtenáři, to je pro dnešek všechno. Arny, hop, no to je ono. A nezapomeňte svého pejska důkladně pochválit. Přeju vám, abyste si užívali hodně radosti při tréninku dog dancingu. Tak Arny, ještě přes. Nezapomínejte být trpěliví a dát svému pejskovi dostatek času, než dané cviky pochopí. Pokud byste potřebovali jakoukoliv pomoc, můžete se prostřednictvím e-mailu obrátit na mě nebo na moji kolegyni Vandu. Tyto prvky, prvních 5 prvků, je první z naší série cviků, které se musíte naučit, abyste se mohli s koncem roku zúčastnit naší soutěži, což znamená, že se naučíte další a další prvky, na kterých pak natrénujete sestavu. My vám můžeme poradit s výběrem hudby, s choreografií a podobně, a pak můžete s námi soutěžit o velmi zajímavé a atraktivní ceny. Budeme se na vaše videa s Vandou těšit, vlastně už teď se na ně moc těšíme. A já vám přeji krásný zbytek dne, opravdu si s pejskami užívejte probouzející se jaro, buďte opravdu velmi trpěliví a přeju vám, aby vám dog dancing přinesl to, co nám, spoustu nových kamarádů, spoustu krásných prožitků a všeho nového, a pro dnešek se s vámi loučím.